Počkej. Peter Kaskadér zase. Hi peoples, já vás zdravím. Dneska je tady nový prank na moji maminu. Já jí měním letní kola na zimní a rozhodl jsem se. Au, jdi uhni. Pojď sem, dej sem ten šroubovák. Dej to sem, nech to. Fuj. Kenino, nech ten. To je fakt idiotka. Hořící štěně, jdi. Jsi mi roztrhla mikinu, ty vole. Kenino, vypal. Ty nevíš, co bys dělala, roupama, jdi na stranu. Kenino, fuj! Vole, já tě šlík. Ty vole, Kenny. To je fakt hrozný. Přestaň. Hele, sorry no, mamka odjela, takže prostě prank s kolem nemůže být, ale... Co se týče nápadů na další pranky a tak podobně, tak mi můžete psát do zpráv na Instagram, na můj osobní profil, podotýkám. A všechny zprávy si čtu, všechno. A čím jim teďka? Uhni. Ježiš. Nech ty šrouby, jo? Sedni. Odnes. Takže s Kenny dneska měníme kola. Kenčo, těpa. Au. Pustila. Uhni, Kenčo. Je sice nějaká divná. No. Jinak nevím, co by... Hej, čunta na toho debila. Vzala mi krytku a žere jí. Kenino, skončilo, zdej to sem. Dej mi to. Co jako děláš? Pust. Slyšíš? Pust. Hodná. Kenny, fuj! Ty vole, to je takové... Hodná. Tak si pašák. Nekousej mě furt. Chápeš to, že mě to bolí? No lidi, tak dneska tady máte takový první vlog, no. Teď světe div se. Pozor, Kenčo. Ať tě nepraší. Hej lidi, normálně, kupte si štěně. Jestli jako máte nervy v pořádku, tak si kup štěně. A jdi s ním něco dělat na zahradu. Tady tě odtáhnu a tady léž, jo? Nech mě. No jo, já vím, ty jsi hodná, ale mě to vadí, když mě potom koušíš, chápeš to? Chápeš to? Hodná. Ty jsi pašák. Přemýšlím, co za prank lidi. Chtěl bych brzo natočit nějaký prank. Fuj! Došly mi nervy, takže Keninu jsem zavřel, protože jako já už na to nemám tady nervy. Ona mě tady okusuje, dvakrát mi roztrhla mikinu. A teďka to ujelo docela. Co se bojím. Nic lidi, když to ujede, tak to ujede prostě. A co jako? 2 kola, čolí. Jak nic lidi. Jak to dříví. Hotovo. Pokud by vás bavily takovýhle minivlogy, tak napište do komentáře, že chcete další minivlog a já vám natočím další. Začínám být docela nemocný, tak se bojím, abych neskončil v posteli a nekoukal jenom na Netflix. Takže to znamená jedno. Do komentáře mi napíšete nápad na nějaký prank, který mám natočit a já ho pro vás natočím. Jak nic. Vezmeme nový koleso, jak se říká, zimní koleso. Nasadíme. No lidi, já na chvilku ještě tu Keninu pustím, ale jestli mě tady bude provokovat. Šov, já to chci tady doměnit. Nech mě, Kenny. Jinak lidi brzo, no to vám řeknu, až to tady dodělám. Nevypínej a dokoukej to do konce, protože na konci vám řeknu, co vás čeká za týden. A ano, máte se na co těšit, pípové. To vám slibuju. Dotáhnu to a je to. Dotáhnu to a máme nový obutí. Pozor, Kenčos. Co děláš? Jau! Jo, a mimochodem příští týden vyjde zákulisí z natáčení, byli jsme na natáčení jednoho hudebního klipu, ve kterém máme svoji roli. Příští týden mám svolení to vydat, to znamená, že příští týden tady na YouTube se máte na co těšit. Kola jsme s Kenny vyměnili. Doufám, že vás minivlog bavil a to bude asi všechno. Nezapomeňte nás sledovat na Instagramu, na TikToku a všude.